Ahoj všichni, tady Kovy. Je 3. září a to znamená jediné... Kovy neděle jsou zpátky. V minulém videu jsme si projeli ty nejlegendárnější český virální videa, ale velká spousta nám jich chybí. Takže dneska zavítáme i na Slovensko a budeme hledat další virální legendy. Pojďme na to. My v Čechách máme možná jednu bábu pod kořenem a myslíme si, jak jsme světoví. Na Slovensku ale virální reportáže můžou přehrabovat vidlema. Toto je moje matka a já jsem její dcera. A my dve držíme spolu. Aká matka, taká Katka. Za volantom tohto seděla 62-ročná pani Beata a druhé auto šoférovala jej 35-ročná dcera, ktorá sa takisto volá Beata. Dcera a matka, ktorí společně vyrazili svojima autama a srazili se. Přijel k tomu televizní štáb. Došli však len po túto križovatku, kde do seba vrazili a začali sa hádať, kto do koho nabúral. Ja som mi nebúral. Nie. Aj vy ste pili pred ja. Áno, pila som. Aj normálne sadnúť si za volant, opýta. Je. Na východě je. Mě baví to přesvědčení, jakože je. Tady jsme na východě, tady je. Chudáci východňáři. Nebojíte se, že pojete do vězení a teraz? Ale hej, mně je to úplně jedno. Nemá co ztratit. S policajtmi si chcela dokonca urobiť fotku na pamiatku. Takže nemůžu mať policajta na fotke. Chcete sa odfotiť s policajtmi? Hej. Hej, no, co je na tom divnýho, prostě, chci se vyfotit. No tak pojdem do té basy, čo mám robiť? Tomu se říká fatalismus, přátelé, prostě přijmete svůj osud, srazíte se se svojí matkou uprostřed silnice, jdem do basy, no a co, tak jdem, no. Hej. Dobře, to byla taková rozehřívačka těch reportáží ze Slovenska, který byly virální, je totiž mnohem víc. Pán Jozef šiel práve na toaletu, keď sa mu strom zvalil rovno pred nosom. Ja som sa dosral. Jak jsou občas ty zbytečně dlouhý výpovědi těch svědků, tak tahle byla stručná, jasná, výstižná. Nehody ale většinou mývají i svědky. Ľudia, ktorí dneska šoferujú v takých maladistvách, ako tento šloplak, takto môžem, nech mi to prepáči, Jojka, aj naša Slovenská únia, ktorá je zabezpečená v takých organizácii, čo sa týka, ktorý šoferuje a začne si robiť, čo chce, s ľuďmi, čo, a neviem čo, však on mohol ľudí pozabíjať. Ten klobouk v pozadí, jak tam letěl. Všimli jste si klobouku, by the way? To je podobný jako v Bábě pod kořenem legendární padající klobáska. Tak tady letí slaměný klobouk. Ale jo, hovorím, už čo je velo, to je málo. Ne, já nevím, co dodat. Čo je vela, to je málo. Už čo je velo, to je málo. A slovenských virálních reportáží je vela. Teď se pojďme vypravit do přírody. Mezi kravičky, kozičky a ovečky. Barany sa pásli ako zvyčajne na tejto lúke pod hradným kopcom. Ich majiteľ si zrazu všimol, že sa okolo nich motá podozrivý chlap. Tu som vybehnul, mne normálne láta z rukou vypadla. Kúkam, hovorím, je toto možné? On nohavice rozopnuté a... Tadle reportáž je nejlegendárnější tím střihem a obzvlášť těma prostřihama toho bečícího berana. Komukoliv, kdo tohleto v té jojce se stříhal, okamžitě plat nahoru. Legendární. Som ho chycil po zádku, som mu dal, jak mi mydlil barana. Mydlil barana. Toto bezbranné zviera podľa slov jeho majiteľa sexuálne zneužil muž, ktorého pozná zo susedstva. Stretli sme ho nedaleko miesta, kde sa to všetko malo odohrať. Ja som zapomnel, že oni v tej reportáži dohledali toho pachatele. Čo ste s ním robili? A nič také konkrétne. A on že vraj videl niečo konkrétne? No to vidieť mohol. Prostřih berana. No nič také konkrétne. No, vidět mohol, no. Či mydlil mojho berana? Je to tak, alebo ne? Teraz reču priznať, že... Je to pravda? No však, teď on to tak tvrdí, no to... Podozrivého muža policajti vypočuli a ten sa ku skutku priznal. Tenhle reportáž má všechno. Má jasné nastolení děje, výpověď berana... Výpověď svědka, výpověď pachatele, konfrontaci pachatele a svědka. Pokud se divíte, že já tohle zatím neřadím do té tabulky, tak já mám pro všechny slovenské reportáže jeden obrázek. A už teď asi tušíte, kam v naší tabulce poputuje. Každopádně to stále není všechno.
Máme tu další vypečenou virální reportáž ze Slovenska. Šofér BMW narazil do zaparkovaného auta. Očitý svedok zrážky ihneď kontaktoval majiteľa auta. Ten následne privolal policajtov. Pekne si čekal vzadu do ucha, tak možno preto. Bo pekne v kufre, zatváram do kufra a príde. Potom sojadie na snowboard, si prešlo ma takú dierku, nie? Keď je smerný, tak pôjde si dopredu, prepni mi pesničku, alebo čo mi povedal. Takže viníkem nehody je pes, který prolezl otvorem na snowboard a přepnul písničku pánovi. Bohužel psa se, jak už asi tušíte, dohledat nepovedlo, zatímco pán je teda v mimořádně dobrým rozmaru. Vodiča neopúšťal humor a dobrá nálada. Z toho, čo sa stalo, si ťažkú hlavu nerobil. Dokonca mal už aj plány na večer. Idem sa najesť fajne. Polivočku by som si dal. Pivečku si dám asi dneska. Mám večer zase. Ženy, drogy, alkohol, herne. Ženy, drogy, alkohol, herně. Ale líbí se mi, jak v podstatě počítá s tím, že jede domů na polívečku a na pivínko. Obávám se, že ten večer domů nedojel. No já se chlapci, tak budeme se hrať. Z Michaloviec, Andrea Točená, televízia Joj. Tím to ale zdaleka nekončí. Osada u slovenských Rudňan se jednoho času proslavila mimořádným virálem, který vešel ve známost jako Tukabel. On! Nemá teraz žiadny kabel. Ale vtedy tu kabel, hej? A on potreboval tie penieži. Automatoch! Ono je to strašně vtipný, ale strašně smutný zároveň. To byl prostě nějaký týpek, který tam natahal kabely, zkásnul tam všechny za elektriku, pak je rychle schoval, tvrdil, že tam žádný neměl a oni se prostě snažili vysvětlit, že to tam díloval. No a vznikla z toho legendární reportáž a z legendární reportáže spousta remixů. Miluju to. Ty pohyby, ta dikce, já se divím, že se s paní Heleny nestala rapová hvězda. Stále doufám, že se vrátí na scénu. Dobře, to jsme se možná trošku pobavili, teď se budeme chvíli bát. Protože dámy a pánové, přichází omítkový... Tak toto je obraz, který majitelom domu vo Vyšnej Kamenici naháňa obrovský strach. Ten vpravo nebo ten vlevo? Ten pejsek s čepičkou působí zhruba stejně děsivě jako omítkový démon v pozadí. To je takový roztomilej démon, teď se usmívá, aspoň mám pocit. To je takovej jako kámoš, ne? Všeli jak se zjavuje. Na psa, hej, na horora. Všem, aby to zmizlo. Odpuštěm naše viny, jako my odpuštěme svoji nevinikům. No, těch perel v té reportáži je spousta. Jojka se ale tentokrát dopustila i investigativního vyšetřování. Zjistila šokující věc. Izbe jsme totiž umístili skrytou kameru, o které nevěděl nikto. Démon sa vraj zjavoval len hluchonemému mladíkovi a vo vnútri musel být úplně sám. Ide k posteli a spod něj vyberá vodu. Štětec dostává na stěně len tak zabrať. Jako hrozně cením investigativní vyšetřování omítkového démona, kéž by to na Slovensku bylo podobně třeba s korupcí. No. Nárad je opäť odloží pod postel a detinská malba je tak na svete. Potom začne ducha akože privolávať. Nenadaný Picasso zahrá... Detinská malba, nenadaný Picasso. Jako roustit omítkového démona. V žádném případě. To tady nestrpíme. So cute. Já myslím, že celou tuhletu kolekci neuvěřitelných slovenských reportáží musíme umístit mezi Jolandu, Jirku Káru, Svartu, Bábu pod kořenem. Protože je to prostě legendární. Jak vidíte, v tabulce máme ještě spoustu dalších úlovků. Pojďme zpátky do Čech za trochou spirituality. Na naší planetou od dnešní půlnoci se střídají koráby. Koráby se všechny slétly a přišli se podívat na Kačenku z Liberce, která tehdy oznámila velikou novinu. Já jsem archanděl Uriel, takže teď se vám představuju. A tohle se vám dneska přišla říct. Protože i mě to hodně zasáhlo. Celý vesmír čekal na to, až to Kačenka vstřebá. Je to tak, přátelé, všichni jsme čekali, až to Kačenka oznámí. A dovolte, abych se představila i já. Já jsem archanděl Sandalfon. A jsem doprovod Kačenky.
Tak. Tohle byl vlastně možná úplně nejlepší YouTube announcement všech dob v České republice. Legendární to bylo, virální to bylo velmi, ale myslím si, že to trošku odvál čas, přeci jenom. Zároveň bych možná trošku napravil z minulého videa, Cheesecake nemůže být na C-čku jenom kvůli Cheesecakeu, takže bych ho takhle posunul na zasloužené Ačko a možná bych tam takhle přesunul i hádku matky a dcery v poště pro tebe a možná i toho Standu Řezáče. Ne, nebudu to přeskládávat, nechám to tak, jak to je. Stando, na Bčku, tam to zvládneš. My si pojďme trošku zaspívat. Já tady totiž chodím zpívat teď do kostelního souboru. Tomu se jí v kostele koukat. Ne, já nezvládnu víc. Každopádně tohle je jedno z mých úplně nejoblíbenějších vystoupení z Doremy všech dob. Doremy, další z mnoha devadesátkových úlovků, který se potom začaly objevovat na YouTube a naše generace, která hold tyhle doby, když to jelo v televizi, nepamatuje, na to koukala jakože, co se to pro boha v devadesátkách dělo. Já bych to umístil někam na C-čko. Každopádně, virální bizár je samotný moderátor celého Doremy, Pavel Trávníček a jeho, jak to nazvat? Maso, to je ten nejdokonalejší pocit. Maso si dělám s chutí v noci, někdy v noci vstanu. Maso, jenom udělám wo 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 wo. Co to je? Pivo. Pivo. Nejvíc miluju to. No, ale tohle zdaleka není to nejhorší, co se dá na internetu z těchto vystoupení dohledat. Dobře, přemýšlím, co k tomuhle dodat, ale myslím si, že nic. Pavla Trávníčka umisťuju na Dčko, doufám, že tohle brzo zapomenu. Pojďme si spravit chuť nějakým pořádným, povedeným hudebním vystoupením. Pečivo, chleba, čtyři rolíky, k tomu se gerinský kůra, čtyři kvědíky. Ahoj, pane. Yes. Pečivo, chleba, čtyři rolíky. Tomu se gedínský guláš, ty knedlíky. V porovnání s Pavlem Trávníčkem rozhodně mnohem lepší. Přiznám se, že tohle to mě hrálo jeden čas v hlavě asi půl roku a nedokázal jsem to vypnout. Takže pečivo, chleba, čtyři rohlíky umisťuju takhle na C-čko. Přemýšlím nad tím, když si dáte chleba, čtyři rohlíky, segedínský guláš, čtyři knedlíky, možná to s tím zažíváním pak nebude úplně snadný. A co to? Paní, která si chtěla prostě jenom ulevit na zahradě. Tento člověk nejenže si vyslechl nadávky, ale zároveň zdokumentoval neuvěřitelné vrhy různýma předmětama, které se na zahradě válely. Ani jeden z nich nemířil úplně správným směrem. Aby skapal z rána! Další předmět. A? Ne, to je to uchyla! Vydrbaný! Robene poračenka, karakara, žena, buzera, zákon! Buzera! Tak, já si myslím, že to zhruba stačí. Čaka karakarakaka je legendární, ale asi ne za stolik. Já myslím, že Dčko je zasloužená pozice. Někdo, kdo taky nebyl úplně spokojený s tím, že někdo někoho kameruje, byl tenhle ten pán v reportáži České televize z roku 1999. Vůbec se mu nelíbilo, že zpovídají komunistu Miroslava Ransdorfa. Tady natáčíte, protože už nepověsili toho Dešmejda. Hleďte si svýho. Hleďte si svýho a jděte. Nejvíc mě baví ten reporter. Toč to, toč to. Proč jste neemigrovali do Ruska nebo do toho na Kubu? Váš názor mě nezajímá. Pane šéf, je demokracie. Co? Že demokracie a i komunisté mají právo na názor. A jak to, že jsem tam nemohl já do televize za něj? Co mi na to řeknete? A vy jste tam chtěl... No chtěl jsem tam jít, no mi tam nepustili vůbec. A co jste tam chtěl říkat?
No, že jsou to čurci, ne, že mají vyset tyhle ty elitané. Co... Možná chápu, proč pána úplně nepustili do televize s tímhletím přístupem. Nejvtipnější je, že komunistická strana sídlí v ulici politických vězňů, tak přímo tam se tahle scénka odehrává. Lenči mi napoď, pěkně. Kanálové. Podle mě tohle říká spousta lidí, když se koukne na YouTube, tam ty kanálové všichni něco vyprávějí a reagují na virály. Já to dávám opět na Dčko, myslím si, že je to spíš taková hezká perlička, na rozdíl od momentu, který možná definoval směřování českého politického kurzu. My European dream does not include the stake in the center of European Commission, which looks like a bubble bum and tastes like a bubble bum. To je jeden z těch státnických projevů, který se zapíše do dějin moderní civilizace. Já jsem se snažil dohledat, co tím Miloš Zeman chtěl říct. On si stěžoval na to, že si dal v centru, ne jako v centru, ale v ústředí Evropské komise steak a že chutnal jako žvejkačka, bubble gum, ale stalo se z toho bubble bum. Já jsem rád, že to nebylo bubble butt. No, každopádně bubble bum je taky název jednoho z mých oblíbených instagramových mým účtů, takže nemůžu jinak a možná ho takhle šoupnout hnedka vedle aligátora. Občas je každopádně rozjitřenou politickou debatu nutno pořádně uklidnit. Pane Trčko, já vás prosím, hovoříme o hanobení prezidenta, já bych jenom zde připomněla, ano, že... Moment! Opravdu! Jasný poplesk. Jako, tak jestli chcete diskutovat, tak můžou mluvit jenom dva, ano? Jo. Já bych miloval pozvat si Michaelu Jílkovou do rozhovoru a zeptat se jí nejen na tohle, ale třeba na to, jak jako psychicky zvládá už asi 20 let moderovat podobný typy pořadů a být stále při smyslech. Málo co je v mých videích tak často jako tenhle ten moment nemůžu dát nikam jinam než tady na Ačko. Počkat, moment. Spousta z vás ještě tenhle kanál neodebírá. Rozhodně přidejte odběr, zapněte zvoneček a já si myslím, že je na čase oznámit tažení na 1 milion. Takže je to na vás. Jedeme dál. Tohle byla konstruktivní debata, nechyběly ani kabaretní vložky. Chvílemi v těch osobních výpadech byla za hranicemi chlíva. A protože už se takovéhle věci nechci zúčastnit, protože jsem už byl na obědě, tak odcházím na moučník. Naschledanou. Odcházím na moučník, hláška, kterou sám velmi rád používám, ale že by to bylo zas tak legendární, se úplně říct nedá. Kdo už z moučníku odešel, je tahle ta soutěžící prostřená, se kterou po skončení večeře natáčeli výpověď. Vy se v prostřenu musíte tvářit, že ta večeře ještě probíhá, takže mluvit o té atmosféře u stolu jakože je, i když už byla, ale jako je, ale byla. A tenhle ten nesoulad vytvořil legendární virál. Takže dneska u stolu atmosféra byla, je. Atmosféra u stolu je. Atmosféra u stolu je. Hustá byla, protože jsme čekali na předkrm hodně dlouho. Ještě jsme před jídlem, jo? Vzpomeň si, když jste přišli, v jaký jste byli náladě, jaká s holkama tam byla atmosféra. Atmosféra je. Atmosféra je. Byla u stolu. Atmosféra u stolu je. Atmosféra u stolu je. Byla příjemná. Mě baví, jak chvíli atmosféra byla hustá, pak atmosféra je příjemná. Atmosféra u stolu se neustále mění v současném i minulém čase. Je to trošku jako film Christophera Nolana. Tam se atmosféra taky proměňuje v různých časových sledech a vy pak zjistíte, že to nakonec bylo všechno jinak. Poslouchejně, atmosféra u stolu je zatím příjemná a čekáme, jak se ten večer vyvine. Tak atmosféra u stolu je příjemná a očekáváme, jak se vyvíje. Nevyšlo to. Občas se to v životě stává prostě ani na 6. pokus se to nevydaří. Je to prostě legendární. Není divu, že se z toho stal bleskově virál, který já nemůžu umístit nikam jinam než takhle hnedka vedle bubble bum. Atmosféra u tohoto stolu je každopádně skvělá, protože nás čeká další úlovek z prostřena. Tentokrát se jedna ze soutěžících snažila identifikovat, kde se nachází prso. Ne moc úspěšně. Teď vlastně bychom se měli naporcovat ty kachní prsa. Krát musíme teď zkoumat, co jsou nohy, co jsou křídla. A prsa, jestli chápu, tak bude tady.
Hostitelka neví, kde má kachna prsa? Já toho o kachnách nevím zase tolik, ale jednu věc vím, a to je, že si v supermarketu můžete koupit zvlášť to vypreparovaný prso, což mně přijde jako trošku výhodnější, než se dopouštět pitvy ve vaší kuchyni. Ale tato soutěžící si řekla, ne, já mám ráda výzvy. Já si myslím, že je ještě hodně zmrzlá, tak proto mi to vůbec nejde. To mesko asi po kachni, to je klasická hýha, takže tam pokud nevybehne velmi teplota, tak by asi to nemala prepálit. Máš už nějaký uvařený nic? A to vůbec nevadí. Jak jste tu kachnu vařila? No ve dřezu rychlovarnou konvicí s vařící vodou. Tak jsem ji uvařila a pak vlastně už byla uvařená, když už jsem vypreparovala prso. Prso je na světě. No i když. Já myslím, že to je určitě prso. Prostě nemůže být srdce nebo něco takového. Prostě bude prso. Jo, určitě. No, určitě. Tak, tenhle ten virál, který taky proběh českým internetem před teďka už docela mnoha lety, bych umístil takhle někam na C-čko. My pojďme na jeden možná z úplně prvních českých virálů. V roce 2012 projel českým internetem drsný rozchod v Praze. Ondřej, prosím! Nedám! Tehdy asi 500 000 zhlédnutí na různých platformách během jediného dne, což bylo neskutečný. Kateřina a Ondřej se rozcházeli a byl to jeden z opravdu prvních velkých českých virálů. Nedokážeš mě přestat milovat ze dne na den. Tě nemilu už dlouho. Jo, a proto jsme to teď říkal furt? Jdi do Ondřej, prosím. Já ti nechci, rozumíš to? Ondřej, prosím. Jdi do půjdu s holkou, která mě 2 roky podvádí. Ondřej, jdi do taky jsi normální? Hnusíš se mi, rozumíš prosím. Tomu? Nebudu s někým, kdo se mi hnusí. Prosím. Když si za s tesařem, ty Všichni přemýšlej, kdo je to tesař, kdo jsou tyhle dva lidi, proč se rozcházeli, jak se to stalo. Já jsem to zahrnul hlavně proto, že to patří do té galerie českého virálu, ale sám si myslím, že je to spíš takový jako smutný a depresivní. Takže legendární to každopádně je, takže to dáváme vedle atmosféry u stolu. Atmosféra v autě byla je velmi vypjatá, rozchodová. Ondřej, prosím. Myslím si, že po tomhle je nezbytný si trošku zvednout náladu, čím jiným než hezkou věšteckou písničkou Vlastíka Plamínka. Štěně. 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 Jedno z těch nejlegendárnějších věšteckých vystoupení Vlastík Plamínek. Nemůžu ho dát úplně k Jolandě, přece jenom jako štěně je sice legendární, ale Jolanda tam měla prostě takovou sekvenci hlášek, že štěně umístíme takhle, anebo takhle. Mám slabost obecně pro tyhle ty virály, protože to byla moje raná tvorba. No a na úplný závěr máme další legendu mé rané tvorby, Stanley Bradley, další z mnoha věštců, který drzej dotaz jednoho volajícího odrazil poměrně zkušeně. Já jsem se chtěl zeptat, nevíte, proč je tak strašně sedí koule? Já jsem si svetoval nějaký sraky v jednom podniku a... No, tak to vám rád odpovím samozřejmě, protože jste fetoval nějaký sraky v nějakém podniku, tak proto vás sedí koule. Doporučuji sledovat Týnu v levém spodním rámečku. Je to jako u většiny virálů takovej ten drobný detail, který když se ho všimnete, tak už ho nemůžete znovu nevidět. A sedí vás i lymfatický žlázy a žlázy obecně, protože máte málo jodu, máte naraženou kostrč, takže vás bude za chvilku sedět i prdel, protože samozřejmě nemáte dost energie v tlustém střevě, takže to si zevnitř nepoškrábete. Ty koule, jo, že jo. Takže já si myslím, že to bude dobrý a udělejte si 20 minut všechny 3 tyhle ty akupresury. A my... Přátelé, já myslím, že Stanley se sám umístil na C-čko. Já si asi také budu potřeba udělat nějaký akupresury po dnešním videu. Vidíte, sbírka virálů se značně rozšířila. Díky moc, že jste koukali a vidíme se zase příští týden u další Kovy neděle. Tak ahoj. Díky, že jste tady s atmosférou u stolu byli spolu se mnou. Byla je výborná. Já se jdu léčit někam.